Takže ahoj lidi. Zdravím. My vás vítáme u našeho let's playe na hru. To jsem říct, ale nevadí. nevadí. A vlastně my chceme znova točit let's playe. Pár let's playů jsme natočili, ale nebyl čas, byla škola, takže jsme neměli kde točit, co točit a proč točit. Takže znova začínáme a snad to nějak půjde, ne? Samozřejmě, doufám, že se nám to vydaří líp než v předešlých let's playích. Tak, vrhneme se do toho chrámu teďkonc, ale? Samozřejmě. Tak, jdeme do toho chrámu. Ještě jenom provází vás známý hacker s přezdívkou Ouli a jeho věrný pobočník Turny, to jsem já. No, Turny ho už se taky mohli vidět v několika let's playích. To je takovej ten blbec, který nikdy nic netrefil. No já teďkonc tím mám jako co problém, oni mi teďkonc dávají celkem zabrat, víš co? Tady si snažíš přijet půjdu do hlavy. Ale tady je hlavní najít hodně dobrou zbraň. Ano, hodně dobrou zbraň. Ale mají docela slušnou ránu, chlapci. Tady je ten hlavní, do toho teďkonc nepůjdu, protože vím, že tenhle ty střelím, tak tam na mě něco vylítne, ale to říkám. Teď to na mě běží. Přilej. Ty už si prošel těma druhýma dveřma? Ne, teďkonc se snažím střelit nějaký nějakou hlavu nebo nevím, co to je vůbec. Tyjo. Jo, myslíš toho kiklu s tím bydným okem. No jasně, hele, ale taky bychom si měli vlastně dát, protože měli bychom si stanovit jako určitou dobu nahrávání. Tak kolik dáme? 10-15 minut? Ale většinou tak bývá těch 20, ono to ty lidi, když je to baví, tak oni jako někdy pro ně je to i málo. Což to je zase pravda, no tak já dám těch 20, hele, já tady stopnu, no. Takže dáme 20. Uvidíme, aha, jak se nám to bude dařit. Pro začátek bych dal nějaký kratší vlastně, protože... No, uvidíme sami, no. Hele, už čeče dávám druhýho kyklopa a už tam vidím brokovnici. Jo? To si píš? Já za tu zatáčku, jak projdeš tím? No jo, jo, vidím. Ale teď mám se nějaký problém. Sakra. Taky tam máš ten auto saving? Mě to vždycky popustá. Cítni. Yeah, baby, už to mám. Yes, nožem se mu vyndal, nožem. A už mám brokovnici, co ty? Jo, a dávej si bacha, oni z těch dveří vlítnou dva kickflopové. Koukám na to. Máš brokovnici už? Sypíš, s tou padají, jeden za druhým. Jo, viď. Vlastně já jsem nehrál Serious Sam HD, ale vím, co je to Serious Sam, protože jsem hrál dvojku, mám ten pocit, a jako jediný z naší rodiny, plus ještě sestry přítel, jako jediný jsem to dohrál, protože jsem zrovna tu dobu byl nemocný, tak jsem na to měl docela čas. Takže už to hrál teda? No, nehrál jsem přímo ten HD, ale ano, vím, o co se jedná. A věř mi, že tyhle ty kyklopové s jedným vokem jsou teprve začátek. Myslíš teda, že... Já nevím, já jsem přemýšlel a buď bychom právě, že jako nebudeme nechat hlasovat lidi, to až díl samozřejmě, ale mohli bychom třeba začít jako tím, že bychom, jak bych to řekl, vlastně zkoušeli dát kampaň na tohle sama právě, víš co, jakože bychom ukázali vlastně, jak se hrajou ty mise a takhle. Jasně. Jo, kámo, teďkon si dávej bacha, protože teďkon proti mě jdou ty blbečci s těma bombama. Ty jak mají v rukách ty bomby a běží proti tobě. Počkej, ty jsi šel teda tam tou cestou vlastně, jak jdeš doprava? No já šel... Jo, hele, já už teďkon jsem u druhý zbraně, mi to tu nabízí, tak nějakou brokovnici. No jasně. Jo, tady asi budou ty blbečkovi, no, opravdu, že nechci jít moc kolem mě, tamhle jsou. A tak to pak není taková sranda. Což to zase? Jenom vydrž, já si musím vypnout ten autosaving, protože mě to hrozně štve, mě to úplně... Ale oni jsou hrozný, ale tvé tady jak svině. No, shit. Ale tak je to potom větší prda. Autosave. Jak se dává autosave? Já jsem se ho vypnul, no, je to hrozně, strašně protivný. Fakt. Hochu. Tyhle, co tady je, jaký kůň, ty vole, fuj. Hej, teďkon jsem sebral dvouhlavňovku, věř mi, že ta je stokrát než kovnice. Tyhle ty hry se nesmíš lekat, hrál jsi vůbec někdy Doom 3? Tyve, tak Doom 3 se musí hrát každý. Ale tak víš co, tak ty, když tady na tebe vyběhne tohle z toho, tak ty nevíš, co máš dělat. Tak... No, tyhle ty hře je prioritou číslo jedna, zabít co nejvíc nepřátel. No, pokud nezabijou ani tebe teda, to je taky ta prioritka. No. Jak to vidím, tak to asi ten autosave znova zapnu. A hele, já nevím jak ty, ale já v levém horním rohu
mám nějaký FCčka a počítání bodů skóre, to by pak mohl být nějaký upgrade, co? No, taky nad tím přemýšlím, já teďka stejně proskoumám, jestli stejně jsou nějaký bonusy, protože občas bývá jako zapeklý, třeba, no, i to říkám, vybuffnou tady na tebe, to jsem přesně tušil, víš to, že tu mapu prostě musíš projít celou, dá se říct. A jsem si to safenul teďkonc radši, protože nevím, co se stane. Safenu si to ještě u toho chrámu, projdu tady oboje dvě ty chrámy a uvidím. Hele čeče, já už jdu na další, nebo jsem to asi dohrál. No, to říkám. Co? To říkám. No vlastně, ty jsi neprošel těma dvouma jakoby po těch stranách, viď? Po pravý a levý. Jo, aha, ono já jsem tam něco udělal špatně? Ne, právě, že tam si mohl jít takový jako asi z bonusy jako prostřílení, já nevím, jak to napsal. Popsal teda, nevím. Já nevím, já se ale zkusím vrátit zpátky, jestli to ještě není nějaká cesta, protože podle mě je to strašně krátký. Tak, ty to analyzuje, tak jsem si nevěděl, co tam bude. Mhm. No, to jsem spojil právě, že no. Yes. To já se vrátím zpátky a zkusím projít těma dveřma dalšíma. Hej, pustí tě to, těma dveřma? No ne, jako ukáže se mi to jako, že bych... Jakože bych mohl dalšího levelu, ale nějako nic se mi tam nenačítá. No jasně, mě taky právě, že. Ale já se teďkom právě, že zkouším vracet. Jo, no jo, tam vlastně byla taky ještě jedna cesta, viď? No právě. Tak jo, hochu, otevřeli se mi dveře. No, tak tam to asi bude, no. Sezmu brokovnici. Nahráváme nějakých už 5 minut, bych řekl. Jo, ha, sakra, se vracím zpátky, tyjo. Já jsem blbej. Tam právě, že by mělo být po pravý straně, tam jak byla taková ta... Já si to safenu. No já jsem šel po pravý straně, ale tady... dopředu jsem vůbec nešel. Počkej. Tady je ta analýza, ale já nevím, co tady dělat, tady musíš se nějak... Hele, když jsi vyšel z těch dveří, jak jsi tam měl tu brokovnici jednoduchou, tak jsi šel doprava nebo rovně, protože ona tady napsalo error, ale pak jsem dal play a znovu to pokračovalo. Fakt? Hochu, vím jak na to. Povídej. Moc dobře vím. Musíš jít těma dveřma napravo, jako když vyjdeš. Počkej, jak jako když vyjdeš, tam jsou... Tam jak, jsou tam, jak tam byly ty bouchající ty parchanti? Jo, tam se vrát a po stranách máš takový budovy. Tam jsem byl právě, no. Ale tam musíš k těm sochám a oni mají na sebe tlačítko, na to klikneš pravým. Tyve, já jsem si to myslel, že to tady jen tak, že to tady něco takovýhleho bude, no já jsem si to myslel. Čím jsem se tam vracel, říkal jsem si, tam budou určitě nějaký bonusy. Jenom jsem to postřílel a nic. Já jsem si to myslel, kámo. Zkusím ještě tyhle ty sochy, jestli něco nedělají. F6, co to je? Jo, to je autosaving, aha. Yes, tak i tak, je to dobrý. Je lepší si to autosavovat. Tak, kouknu na nahrávání. Ještě máme takových, myslím, že bych řekl 6 minutek. To by tak stačilo ten první part, ne? To už hrajeme 20 minut? Ne, jsme ještě začal si ten úvod, víš co, já nevím, bych to tak řekl. No vlastně, no, tak jako teďko, když nám to tak jde, tak hned za chvilku natočíme další, ne? Ať... Jo, ať neklameme. No hele, skočil jsem tam a nic. Ještě podle mě musíme do té teďko, jak jsme prošli, jak jsme klikli na ty artefakty, tak já si myslím, že ještě něco musíme dělat v té hlavní budově. Jo, jak, jsme, jak tam byl na ten kostlivec na tebe vylít, ne? Jo, jo, tam přesně myslím. Taky si myslím. Takže přece jenom ty sochy tady nebudou, a tam je nějaký bonus. Přece jenom ty sochy tam nebudou jen tak, bych řekl, že jo? No právě, a ještě pro hráče, co nás budou, doufejme, aktivně sledovat, tak tohle to je jenom takový ten začátek, musíme se nějak prosadit. Rozehrát. A zrovna teď, když jsme se docela dlouho nevěnovali, tak se k tomu vracíme. Hlavě. A Uli? Já jsem šel k těm dveřím a normálně se mi otevřeli. Kámo, já jsem tady měl nějaký lektvar, nevím, co to bylo. A tady máš nějaký armor plus ještě náboje. V těch dveřích? Proti těma dveřma, který předtím nešly. Jo, vidím. A jo. Už, teďkon se mi to autosavilo. Takže myslíš, že tady bude nějaký boss fight? No hele, vůbec bych jo, jsou tu dva kyklopové, na tebe vybav. No. Tak já si to safenu a vrhneme se na to. Ne, mě to saveuje automaticky. Cipni. To je takovej hajzl ten s tou motorovou pilou. Viď, ale víš co, ono ho zabiješ a on tam na tebe něco vyběhne. Hochu, teď jsem klikl na páčku
která normálně z těch soch se vypouští voda a zaplňuje tak to místo, kde jsou ty bodláky, takže se zase bude muset vracet. Ale už to máš zaplněný a můžeš projít těma dveřma. Fakt? No, ona tak... Zasype to pískem voda. Vlastně, no. No, pískem to zasype. No, jasně. Taky už jsi u toho? Jo, už tam mám tu cutscénu s tím. Já se teďkon právě vracím. Ale mám tam nějakýho bossa, nebo bych řekl někoho s tyhle... S kotoušem na hlavě. Já taky, ale dám vyspacha, při vracení se ti zobjeví dva kyklopové. Jo. Ale dobrý, už zase jdu a žiju a... A po stranách si dávají taky bacha. Oni na tebe vybavnou všude. No jo, vidím, cíkni. Turny tam má asi nějakou rodinnou sešlost. Takže budu hrát zatím sám. Že se připojí za chvilku. Tak to nebyl boss, tak jsme viděli, to byl normální, dá se říct, řadovej nepřítel, když to takhle řekneme. Tak, my si vezmeme brokovnici zpátky. Oh, co to je za hnus, pojď sem. Kámo, ty jsi pěkně hnusnej, ty vole, ale. Fuj, cípni, ty ho. Wow. Yes. Wow, kostlivec, fail. Pojď sem. Se omlouvám, že takhle prožívám, ale opravdu dlouho jsem nic nenatáčel. Já se omlouvám, jsem zpět. Jsem to říkal, no. Myslel jsem si, že tam něco máš určitě. Kámo, nepřijdeš si vidět, co na tebe vyběhne, až vyjdeš z toho chrámu, jako je to opravdu něco hnusného. Hele, nemůžu se dočkat, protože já jsem přes tyhle ty hororové hry úplně nadržený, já ty hry úplně zbožňuju. Tak to jsme rádi, že jsme to slyšeli, zase kostlivci. Oh. Já bych ty vole. Hry hrál do Alevle. Do prdele už. No tak, Oli, nebudem se stekat při první hře a při první natáčení, ne? No což to jo, tak oni tam asi ty idioti tam odpalou sebe, tak mají on 30 HPček, tak jako co to je? Jo, to jsou docela takový frajeři. Docela teď. Čeče autosaving a... Mě docela mrzí, že jsem teďkon byl trošku spožděnej. Rodiče má, ale ono, jak teďkon od pondělí do neděle budu sám, tak... Takže tak slyšíte, turny bude sám, takže... Kdo má zájem, můžete zajít. No, spíš se bude natáčet aktivně. A hele, měl si pravdu, docela jsem překvapený, ale že by to bylo něco extrémního, čeho bych se bál, to ne. No jako, překvapí tě to, že jo, když to na tebe vyběhne a... Na tohle to jsme zvyklí. Takový Wolfenstein nebo Doom 3, to je... Tady se něco budu dělat, tady mám nějaký armor nějaký. Oh, zase kostlivci. Ale všechny se mi náboje, protože do brokovnice už nemám co dávat. Ale tak mám furt dualky kolty, takže dobrý. Ale já si myslím, že jsem to probil docela úspěšně, mě ani snad nevzali žádný HP. Mě právě, že celkem tady dělá problém ten kostlivec, já teda tomu tak můžu říkat. Zkusím prosekat nožem. Já v tu středu bych, víš proč, bych docela bral, ona ta hra je úplně luxusní. My jsme hráli, a ona by se to líbila taky, X-Men Origin Wolverine. Tak zkusit to může na všecko, viď? Já jsem jí hrál do luxusní hra s ještě luxusnějším dějem. Takže říkáš hodně luxusní, jo? Je to hodně luxusní, spousta kombíček, skákání, prostě fakt... Fanoušci, doporučuji fanouškům X-Mena, stahujte hru X-Men Origin Wolverines. Je to luxusní. Tyve, já jsem se tak lek. No, to mi povíde, já tu právě chodím proti těm obrovským kyklopům jenom s obyčejnýma koltama. Ale víš, já vždycky prostě nic nečekám, prostě v klidu jdu. Ale jenom se tak leknu, že tady na tebe vybavne, ani nevíš kdy a kde. Já se teda vůbec nelekám. Turní kurz. Jako nechci tady frajeřit, ale prostě já jsem na tohoto zvyklý, já jsem hrál horší hry. Takže nejen tady mám dělat, tady už jsem byl, bych řekl. Safra, půjdete potřebu, jede rychle HPčka a náboje, HPčka a náboje. Jakoby mě vyslyšel sám Allah. Tak, slyším tady něco hnusného. Kde to je? Ty to říkám. Ty kostlivci jsou docela velký potvory, ty jo. Docela? Hele, jsem tady a tady byl asi nějaký boss fight, bych řekl. Dobře, místo na to je a mám tamhle do něčeho vlézt. Hele, 3 HP. Tak já si to safenu. A jsem proti dvou. Tady, co to je vůbec? Tady nějaký oheň. Oli. HP 11 a... Ale tamhle vidím nějakou maximálně hustou zbraň.
A tady je i víc zbraní, takže já nevím, jestli... Ne. No, boss fight, já to čekal přímo. Já se tak těším na toho bosse. No, to se netěžké, kamaráde, jako není to jako, není to zrovna nic těžkýho. Teda nevím, proč nevíš co. Ale musím říct, že na mě jde opravdu hodně. Takže asi tu dobrou zbraň použiju. Game over. Tak kolik nám zbývá ještě času? Ještě 4 minuty dáme, mě zabili, já se na to můžu. A mně se to neuložilo. Takže to musí zase dát celý od znova? Mhm. Jo, tak to naštve, jak vidím, tak příště budu točit já.